Jedna. Ten vám nedá ten obvůj. Takže přijel jsem k vám jako... Blíž tomu a zmáčknout. Takhle, jo? Z Olomouce, pracuji tam jako náměstkyně hejtmana Olomouckého kraje. A do našeho kraje byly přemístěni rodiny vsetínských Romů na podzim roku 2006. To nejde víc! Paní náměstkyně, hodně k puse, hodně! Tak. Olomoucký kraj se ujal těchto rodin a troufám si říct, že s láskou přijali jsme je k nám do těchto vesnic, přestože tam nechtěli nikdy jet. Věnujeme se jim, všem těmto rodinám se věnujeme, pomáháme jim, jak to jde. A snažíme se, aby se dobrali svých práv, aby se mohli vrátit zpátky, protože chtějí zpátky do Vsetína. Smlouvy, které byly uzavřeny, jsou mnohdy velmi složité, ale pomáháme jim i pomocí právní, i sociální. Jsou u nás doma, ale přesto chtějí jít zpátky do Vsetína a snažíme se jim v těchto krocích pomoci. Protože předkládám často materiály ohledně integrace romských komunit, tak dobře vím, jak složitý problém tento problém je. A nebude vyřešený snadno a už určitě ne takhle jednoduše, takovým jednoduchým způsobem. A proto vám přeji, ať se vám daří ve vašem úsilí a spolupráci. Ale mám k panu vicepremiérovi jeden dotaz. Protože se hlásí k tomu, že chce chystat integraci Romů a koncepci, chtěla bych se zeptat, jestli ho chcete vy? Jo! My nechcem Čunka! A v tom je ten problém, protože jedině vzájemnou spoluprací se může nějaká taková koncepce vytvořit. A já se obávám, že si někdo sám od sebe nemůže určovat, kdo s ním bude a nebude pracovat. Takže já vám přeji hodně štěstí, úspěchu a nenechte se odradit. Určitě tyto výroky nepatří do slovníku demokratického politika. Děkujeme!